Mohl by si teď tady říct, že s tím máš něco společného nebo nemáš? Nemám. Došlo to až tak daleko, že jste museli třeba vypovídat na policii, že jste měli až takovýhle? Samozřejmě, byli jsme na policii, samozřejmě. Co na vysvětlení. Tam? A my jsme to zastavila, to je strašně nebezpečný, stop. Jo. Především s tím nemám co dočinění já. Ale ta policie asi by byla špatný, jo. Absolutně se nevyjadřuji. Ne, tady když jde o policii a budu rád, když se mě zasneš tady. Jo, to je pravda, no. To ne, no, to by byl průser, no. Ne. To by byl průser, fakt, že jo. To nejde. Já bych tu policii tam nedával. To se stalo naposledy. Tohle to neexistuje, že někdo v záznamu tady do toho začne žvanit někdo z externího hostu. Tak já jdu do prdele.